Ještě nějaký hejno. Pepíku, já nevím, ty máš hrb, ty. Potáhnout. Ty, jak se jmenuje? Přeles jenom nepodle. Paťušek. Vojtěžka. Přeles přes ale nepodle. Bezvadný. Já nevím, že to já jsem Mariánová. Mariánová. Tak, Mariánová. jdeme dál. O Mariáno, moje sladká Mariáno. Jak dlouho bude Věrka hospodář? Jsou takový, který se nevohnou, člověče. Za půl hodiny. Jste neviděli sníh, tak tady je. Tady je taky. Za půl hoďky bude hospoda. Počkej, Budeš zelenej. ježiš, já to chtěla podlézt a ještě by si to byl zabil. Hele, všechno to natáčím, jo? Ježišmarja, dobrý si to bylo, kdyby jsem si nezapomněla. A na koleno. Do vlasů. Ale to. Budete to mít na videu, jo? Pošlu. Pošlu. Ježíš, to jsem se žene narovno. Před týdnem tady bylo víc sněhu, to bylo úplně bílo. Jo. Bože můj, co pak se neprotěju. Ten baťoch mi tam zavádzá, já se víc nekleknu.